Co říkáš vlastně na tu výměnu trenérskou, jak bys to okomentoval? Tak určitě to není nic, co by si kdokoliv z nás přál, že jo? Je to vizitka celého manšaftu, nejenom trenéra Růžičky a někdy to není příjemný, prostě nějakým způsobem to nefungovalo, jsme v tabulce tam, kde jsme a je to pořád na nás, není to tím, že teďka silný trenér, že se rozhodně prostě všechno změní. My musíme prostě pracovat úplně jinak, fungovat úplně jinak jako tým a no to se potom odrazí k tím výsledkům. Cítíš, že by to mohl být nějaký impuls pro hráče samozřejmě? Já si myslím, že to je především impuls, protože no, to zní skoro blbě, ale ta hra kolikrát nebyla vůbec špatná a my jsme zápasy ztráceli prostě o gól a ztráceli jsme kolikrát během třeba 5-6 minut v jednom úseku toho zápasu, kdy jsme možná na chvilku vypadli z role, nebo jsme prostě dopustili nějaký, ať už větší nebo menší šance, které prostě končily v naší bráně a z toho potom byly v důsledku, vlastně to pak dopadlo tak, že jsme vždycky ztráceli ten krok a prohrávali jsme zápasy o gól, takže doufám, že to prostě bude lepší. A Petře, teď k tobě, jestli i pro tebe osobně to bude impuls, protože ty jsi měl super přípravu, pak sezóna a hrozný trápení, vlastně putoval si sestavou, kolikrát si měl malou minutáž, takže vlastně i přímo pro tebe, jaký tohle je impuls, že se něco změní, že třeba i zase tebe to nakopne. Mně nezbývá než pracovat a věřím, že to tak bude. Na druhou stranu, i kdyby se nezmínil trenér, tak mi prostě nezbývá nic jiného, než tomu dávat všechno a já věřím, že tomu dávám všechno. A hokej je nikdy takové, já jsem teda nikdy nezažil. Oni jsme se bavili o nějaký sérii bez gólu, ale to tam prostě dopředu to vůbec není ono a nejsou tam ani šance, ani nahrávky tolik. Určitě to je něco, co bych chtěl zlepšit, ale je to prostě o té práci a jestli je zrovna trenér Růžička nebo Mlejnek, je to víc prostě o mně, ale každopádně ten impuls může proběhnout a třeba jsem malinko dostal zpátky k těm minutám, co bych chtěl hrát, to uvidím, to bude záležet na trenérech, ale na mě je. Moje práce je soustředit se na to, abych hrál co nejlíp a abych ten trenérům dal důvod mě tam dávat. Jak charakterizovat trenéra Mlejnka? Tak zatím působil jako asistent, takže to si myslím, že je dost rozdílná role, oproti tomu už má potom tu hlavní odpovědnost, ale co jsem ho snažil nebo co jsem ho teda docavať poznal, tak působil jako velmi chytrý člověk a člověk, který tomu dává 100%, řekl bych, že i víc, ale to nejde, to všichni víme, takže dává tomu 100% pořád a opravdu ten hokej sleduje 24 hodin denně, skoro mám pocit, kdykoliv přijde člověk do kabiny, tak tam seděl za počítačem a sledoval nějaký klipy a snažil se nějakým způsobem nás posunout, takže vůbec se nebojím o to, že by nějakým způsobem nedělal všechno pro to, aby to bylo lepší. A bude tam Robert Reichel, což je velký jméno tady? Já jsem ho nikdy nezažil, takže se na to těším, na to setkání. Slyšel jsem od kluků trošku, co měli třeba i mládeži. Jaký to je pracant a co pro nás asi bude chtít, já s tím problém nemám. Já to mám vždycky postavení na práci a čím budeme trénovanější, tím to bude výhoda pro nás. David Kočí je bývalý bitkař, čili taky budete z toho těžit? Uvidíme, jestli někdy dojde v tréninku na to, že se budeme učit techniku boje. Já jsem to už zažil v Americe, takže nějaký základní možná trošku mám, ale uvidíme, no, tak asi budou zápasy, nebo doufám, že budou zápasy, které budou vypatější a kdy to prostě půjde skoro až do krve, když to tak řeknu, říkám to zase nad sázkou, než bych si přál, aby tady vítala krev, ale někdy ty zápasy takový jsou a někdy je třeba prostě to shodit a postavit se za kamaráda, takže to pak nechám na něm, je to jeho věc, jo, jestli uvidí, že někdo, nebo myslím si, že možná někdo z kluků třeba bude chtít poradit nějaký věci, nějaký vychytávky. Já jsem třeba koukal jako blázen, když mi to vysvětloval v Americe Zach Stortini, jaká to je vlastně skoro věda, jo, protože člověku to přijde, že se dva fréři přepnou a mlátí se hlava nehlava, ale on mi začal vysvětlovat, že je potřeba chytit tady a ne tady. Jo, v čem je ta výhoda, když se peru proti většímu soupeři, co udělat, když se peru proti menšímu soupeři, co udělat. A ono se to nezdá, ale je tam spousta maličkostí, které potom kolikrát rozhodují, jestli člověk má zlomný nos nebo nemá. Stihl se Vladimír Růžička rozloučit? Zatím jsem to neviděl, ani jsem s ním nemluvil. Ještě budu zjišťovat trenéra, jestli je v plánu něco nebo ne, že bych mu případně jako za kabinu nějakým způsobem zavolal a probral jsem se, nebo v podstatě to s ním nějak splnil ještě. A to na začátku čeká Sparta, se na to připravit a určitě to bude zápas. Tak asi není moc lepších soupeřů. Na začátek řekněme nějaký čerstvý start, který bychom chtěli teďka prožít a zápas, od kterého se odrazit. Na druhou stranu my jsme teďka v situaci, že nám musí být úplně jedno, proti komu hrajeme a prostě do toho šlapat, do toho naplno a nevynechat jediný kluk, jediný souboj a jedině od toho se odrazit, protože to jsou věci, které potom vedou k tomu, že místo, aby jsme ten gól na konci zápasu ztráceli, tak to budeme mít navrch a ty zápasy začneme vyhrávat. A je to právě, teď to zmínil, že to berete jako nový start, ono to vlastně je jako by ten impuls, nový začátek, že? Já si myslím, že to vlastně o ničem jiném není, protože jak už jsem říkal, já si myslím, že ta hra kolikrát špatná nebyla, že prostě tam byly maličkosti, které nás rážely a bavil jsem se o tom s klukama v kabině i vlastně jako kapitán s trenérama kolikrát u nich a prostě se děli takové věci, že my jsme prostě jeden zápas se nám nepovedla jedna, dvě věci, které jsme potom nějakým způsobem si vyřekli a zlepšili jsme je, ale zase nám to vyplavala nějaká třetí věc, která nás prostě stála zápas a takhle to šlo pořád dokola, takže ono to padlo už i před chvílích rozhovorech i s panem Růžičkou, že prostě na tom týmu není žádná deka. Já jsem si kolikrát říkal, tyjo, co bych si představil předloni, že budu v týmu v takové situaci a ještě jako kapitán, tak by se z toho zhroutil jenom při té představě, ale my se snažíme tady, říkám, od začátku budovat nějakou partu a nějakým způsobem si věřit a i když je to strašně těžké v téhle situaci, tak myslím si, že i kolikrát ty zápasy ukázaly, že prostě tady na nás není a že prostě do toho jsme schopni šlapat a pracovat naplno a musíme v tom jenom pokračovat a už jsem to říkal, prostě tam potom rozhodou takové maličkosti, drobnosti, které kolikrát pro lidi ani nejsou pořádně vidět, ale bohužel jsme v situaci, kdy to vypadá tak, že každá, řekněme, poloviční šance končí v naší bráně, takže my prostě musíme hrát tak, aby jsme nedopouštěli ani ty poloviční šance a od toho se potom odrazit a klidně vyhrát zápas 1-0. To je prostě, je to potom úplně jedno, jestli se vyhraje 1-0 nebo 5-0, ale nebo 6-5, to je prostě, jsou to 3 body a my tady nemůžeme do nekonečna být a říkat si, že to nebylo špatný, že jsme dokázali hrát vyrovnaný zápas třeba s Pardubicema nebo celkově s nejlepšíma týmama v lize, ale přesto se prohráme o gól a body nemáme, takže myslím si, že to je ten největší problém a věřím, že teďka dokážeme nějakým způsobem otočit list a už není moc jiného, na co se můžeme klidně případně vymluvit, takže je to na nás a my musíme pracovat tak, aby se to otočilo a být trpělivý, když to nebude v prvním zápase, tak tomu sobě ve druhém, ve třetím, ale prostě ta sezóna je ještě dlouhá a já nevidím důvod, proč by se prostě nemohl stoupat tabulkou nahoru.